z památníku na Vítkově, kam právě nyní prezident republiky Miloš Zeman dnešní slavnostní a sváteční den přichází také uctít památku a také samozřejmě připomenout tento slavnostní den. Kurva, co se děje do hajzlu? To prdele, já jsem ho střelil do ksichtu. Pak proboha udělal? Nechtěl jsem, byla to nehoda. Fajn, za svou kariéru už jsem toho zažil dosáčko. Uklidí se, jo, povídám, že to byla nehoda. Najel si na nějaký hrbol nebo...